Zdravo, dneska tady další video. No a dneska tady máme první díl z nové série Delta Rune. Ano, už jsme dohráli Undertale, takže dneska započneme novou sériu a to je Delta Rune. Čo jsem to stáhl u toho poprvýkrát zapnout? Jdeme na to. To jsou extrémně zvědaví. Na to teda, extrémně se na to. Would you like to start from chapter? Proč to tady dostal? Proč to je také hnusná hudba? F4? F4? Jak se to dává? F11 nefunguje, F1 nefunguje nic. Nevím, ale já už to odbinu takto. Jo, chci začát chapter jednotky. Wow! Zesral. Co to bylo? Co jsou za zvuky? City. Tady. Arui. Jsme konektnutí. Ty vole, to začíná jináč toto. Pro... Se posral. Duša. No, ukáž. Výborně. Pravdivo. Výborně. Včíla. Jinak je brutální začátek. Můžeme začat. Ty vole. Kontakt. Poprvé. Musíš se vytvořit. Musíš vytvořit. A vesel, co to je? Asi vesmír. Oh! My si můžeme vybrat tvár, jakým... To je mega! Jakou preferujeme? Asi... Takúto. Ten torsaur... Jsem je rovnaké. Jo ne. To je chučí a chučí. No dáme toto. Selektní nohy. Také to. Toto. Je tvoje tělo. Akceptuješ to? Ano. To je brutál! Výborně. Jsi... vytvoril si krásnou formu. Chill. Nechaj nás utvořit mysl. Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Salty pain? Co je pain? Čak pain je bolest. Mě zajímá, co to znamená. Cold sweet. Salty slané. Já nevím. Já asi... Asi soft, nevím. Nevím, já mám rád také, jak kedy prostě. Já nemám žádné oblíbené prostě. Mě strašně štve, mě strašně sere, keď se někdo opýta, jaké máš radši. Či slané, alebo sladké. Obidvě! To je hrozné! Dáme soft. Dajme to už to mezi tým. Blood. Daj mi chvilku. Tak mamka, že neví, dobre, nevadí. Dáme nejakú random, dáme... C trebárs. Jakú máš rád najradšej barvu? Proč, dej oran... Tak dáme... Dáme modrú, tady žádná iná není na výběr, takže asi tak. Please give it a gift. Guinness, Might, Voice, Bravery. Jaký budeme povaha, prosím, nějaký gift. Bravery, odvážnost, Mind, Guinness, Ambition, Voice. Dáme Bravery, odvážnost dáme. Jak se cítíš o tvoje kreaci? Jak cítíš? Love, Hope, Disgust, Fear. Hope, nádej. Answered honestly? Yes, ano. Jako, že, či fakt odpovídám, jako, že pravdivo to. Vážně, či, no, ask no let get, co to je? You ask no let get the possibility of pain a... Yes? Co to je za otázku, co to je? Understood. Name your vessel. Minule jsme dali píštu. Jaký ho dáme včil? Oh, já vím, Karel. Presně to je ono. We called it Karel. Nazvali jsme to Karel. A co o your own name? Ježiš, jak se já volám? To je strašně zdrůhavé, já už chci hrát. To co je, ale to je brutál. Prosím tě, hlavně už nic nepomenováme to. Trvá strašně dlouho. Blbě se mi hledají tady tyto písmenka. Goxrix. Výborně. Pravdivo. Goxrix. Děkuju. Za tvůj čas. Tvoje odpovědě.
Tvoja krása, tvoja, ne, tvoja krásna kreácia. Are in this world, super. Ja, tiež to čo bude zrušené. Is? Lebo že nikto si nemôže vybrať, ak sa bude volať. A ináč tam je žiadny nápis. Ide to, Chris! Kámo, ja som sa tak strašne tešil. Ideme. The beginning, okej. Okay. Možno už dať na full screen? Oh, yes, môžem. Keď sa nezobudíš, budeš pozde na školu. Ináč to mám. Okej, okay, odesedal okno. Počká ťa venku. Na tebe, okej? Okay? Toto je ten náš brácha, hentá vedľa polica. Proste úplne krásna, všetko. Proste, oné, to. Som aj poháre, krásne, lesko. A hento napravo, to sme my. Hnusná, všetko, nic. Tmavá. Proste, a tiek tam aj potisky, proste hviezdičky, mesičkové, ja nechápem, prč. Neviem. Ale hentám treba, ja sa chápem. To sme my, vypadáme jak taký emák. Čúvaj mňa, ale. Nejaký emoboj sme. Dementný. Co máš pod tú postelu? Ježišmarja. Dobre, tady má on komp a my tady máme... Ja neviem, co to je vôbec, okej. Okay. Kráčame. Wow. Proskúmame to tady, ne? Tu je zrkadlo. Dvera sú zamknuté. Okej. Okay. Ideme ďalej. Co bude tady? Tady by... Jo, tady sme dole. Co bude tady? Okej, okay, tu je kúpielka, dobre. Tu je kuchyňa, dobre. Čiže to tady poznám. Ja to mám nakúkané. Dobre, ideme ven. Chris, tady si. Môžeme to stále dokázať. O! Chris. Je to krásny deň dneska. Není? I hope it stays. They wonder. After the excitement of university. Still enjoy coming to this little town. Super hudbička. To je tak dokonalé, že ja toto hru tak miluju, ty vole. To je strašne dokonalé. Dokonalé. Začátek Undertale normálne. Kámo, ideme tam. A to co sme nejaké dziecko malé, však co nás tam vede úplne do školy? Jaj. A kabelu si zde nechal, brašnu. Čúvej mňa, kamaráde. A sme tady. Takže má každý... Sme rošek posledný. Ó, oh, Chris. Oh, však to je doktor Alphys! Alphys! To je doktor Alphys! Robili sme skupinové projekty tento mesiac. Takže projdi sa okolo a nájdi si partnera, okej? Okay? Jo, my už máme ide, aha. Túto si berem. Hej, Chris, nazdar. Didia to je jakýsi elf, či co to je? Proč má... To je divné, čo aj mňa. Ja nechápem, proč my sme normálne jediný človek v tom Undertale a všetci ostatní sú proste jakýsi co a vinco. A ja typujem, že toto je pokračovanie, že vlastne sme vyšli z tých katakomb, co sme byli v Undertale a prišli sme už normálne venku. Ale zase tady Toriel, ktorú sme vlastne predtým zabili. Nevím ja, ale to asi normálne, typujem, že normálne pokračovanie, to už je normálne v modernej dobe. Asi tak ja. Didia, nevím, kto to je. Stratil svoju ceduzku znova. Berdy already ask me. Však to je tento! Alpisový kurz Omega Reborn 3. I'll ask. Abort? Není to, dobre, nemôžeme. Nemôžeme mieť. Dobre, co ríkáš? Iba ríkala, že je superbyť sama. Co? Aktuálne, co to je za písmo? No ale can you please speak up? Jakože... Ja, ale to bolo malé to písmo, že akože potichu to vyprávala. Ježiši Kriste, sa zesral. Toto je pro boha. Sú si tety, normálne, ja sú nejaký emák a hento je nejaká zas... Bad grill došel. Co to je, ty vole?
Táto ešte bude semnuté, banda je máku toto demetných. Sem pozdie. Prečo to tak demetne bude? Ne, no. Ne, si v pohode. Sme iba... Práve sme sa iba vybírali partneru pro ďalší skupinový projekt. A? Suzy... Si s Chrisem. Ja to vedel. Great. A co? Tak co? A Chris, môžeš ísť s ňu a uistiť sa, že ona stays out, co? Že, ne, že sa nedostane do problému. Díku, Chris. Uvidíme sa pozdie. Proč vždycky řeknu to později, ty vole? Ísť sme do fuckets. Ísť sme do fuckets. Ona fajčí. Ona sa ešte na ten... Co je toto? Co je? Chris, nevidel som to tady. Hej, nevidel si nic práve v chill? Nevidel? Jajže, nevidel si práve v chill nic. Nemôžeš to ani reknúť? Jak ustupuje, fuj. Nekneš to, rekne. Hej. Fuj. Nechaj mi povídat a tajemství, či tajemství, co je? Ježiši Kriste! Tichý ľudé mňa nasírajú. Si myslíš, že ty iba kvůli tomu, že nerikou nic? Jak sa cítiš? Fuj, stichla na hlubička. Pro boha živého! Jak sa cítiš o tom, že stráca v ksicht? To mi ho vytratné, alebo co? Jaj! To je nejaký démon, to znamená, to není normálny človek. To, že nikto vtedy není človek, ale chápeš, to není proste normálna nejak bytosť. No, Chris, máš dobrú mamu. Poďme, spratku. Dobre, kam ideme. Kam ideme. Dobre, co je to, je toto. Tady je tá skrínka. Moc špatné. Iba sme začali ze srandu, okej. Co to je? To sú nejaké dvera. Co to je? Co to je? Hej, Chris, je to me? It's it really dark in there. No, je tam veľká tma. Však tam vles. Chris, are you gonna go in or what? Tak pôjdeš tam alebo nepôjdeš? Či co? Jak odešiel tát? Okej, okay, pôjdu vy. Půjdeme tam naraz ten istý časy. To co je? Vidíš? Proč jsi strašně vystrašený? Není tady nic, iba staré papíry. Nechaj mě najít zapínač světla. Trošku velký, trochu velká skříně, ne? Myslíš, že jsme ašli konec pro včil? Hej, Chris. Že tento, ja si myslím, že tento, táto skriňa je pokazená. Nejsú tu žiadne steny. Je mi divné. Pracovali sme ťažko, provčilo. Pokiaľ bych Alpis chcel... Co je to Hulk? She can get it herself, nemôže to... Let's spritz. Co nedostane zpátky už. Či dostane? Nedostane. co? Do? Hej, toto není vtipné, nechaj nás preč, let us. Tá podlaha, it's, spadneme dole. A sme zoba v katakombách, tak to sme sa druho pracovali. to sa teda druho nehodili. Nezostane na povrchu. No tak káže to spadli. Haló? Haló? Wow! To co sa z nás stalo? To jde sem. Právě. To jak vypadá? Hraň mňa, on ja sú zelený. Mhm. Zajímavé, to je safe. To jak ten safe vypadá, počúvaj mňa. To je šedé. Jak to pěkně vypadá? Jo, a zmizel mi kurzor, to je ináč dobré. Nebude to vidieť na tých videách. Jaké to je pěkné, ten rámeček, hej, no. Čas až si frikujete, on you can see basic nation, you reach out and... Paradadadada. Ideme. Okej.
Jdeme dál, je nějaká zíra, chce mi do zíry. Nemůžem. Vy to je za hudbu, jak jsou krásnou veselou hudbičku, jak poznám v Undertale. Co to je za Hanus? No zajímá teda, počúvaj mě. Co tam je to za věc, čúvaj mě. Další, fuj to, co je? To je tak strašně zajímavá hra, že já jsem tak strašně natěšený z toho. Ty vole, to je strašně super. To je jaké oko, to je konec. Mám jedno si, se sadokelo. Tutori tě nedávním rozhodnutí. Jít jsme sem, to nic není. Počkej, je tady něco, svítí se jeho vedla. Zebra to? Ano. Nechám si groušek, svítící šárt nějaký. Zajímavé. Bo to je mega, už aj animovaná ta postava, hned jsem hýbu ruky a všecko. To je mega. Proč to červené, he? To je! To co je? Chod do rychy. To už takto? Ze začátku, já mám 90 hápek ze začátku? Co? Jubatetur. Já mám chuť už toto dát na druhý part, ale kuchneme se jako kolko točím. No hádajte, samozřejmě, že točím už půl hodinu, takže ok, ale to další epok, co mi dala like, odběr, budu se já to uvidím, že to si ničus. Já hned potom to jdu počítat další part. Dokonale to, světa jsou strašně na to.